Přál bych si hejtmana, který pochopí, že svět posunují aktivní, pracovití a poctiví. Chtěl bych, aby byl hejtman sympatický a empatický a aby měl Pardubický kraj ve svém srdci. Přála bych si hejtmana, který je pracovitý, zodpovědný, dívá se kolem sebe. Hejtmana, který naslouchá, spolupracuje a který vnímá potřeby regionu. Přál bych si hejtmana, který je pracovitý, otevřený a vnímavý k problematice sociální oblasti. Přála bych si hejtmana, kterému záleží na zdraví obyvatel jeho kraje. Přeji si hejtmana, který to myslí s Pardubickým krajem dobře, zná práci pro Pardubický kraj, je spravedlivý, má sociální cítění, prostě udělá vše pro to, aby se nám všem tady žilo dobře. Přál bych si hejtmana, který je Pavel Šotola, protože za něho mohu dát ruku do ohně. Každý hlas může ovlivnit, jaký bude náš kraj v následujících letech. Vaše podpora je pro nás nejen hlasem důvěry, ale i závazkem.